Ahoj, já vás vítám u dalšího herního videa, tentokrát první díl ze hry Space Engineers. Tato hra je další hrou od českých vývojářů, konkrétně můžete vidět tady v nahoře King Software House. A je to hra, kterou moc lidí nenatáčí, co jsem tak koukal. A myslím si, že je to trošku škoda, protože tahle hra je opravdu perfektní. Co se, co se týče zpracování, i když je zase v předběžném přístupu spoustu věcí tam ještě třeba není, co tam bude potom v té v finální fázi hry. A vidíte, že já už jsem hrál x hodin, už několik x hodin mám nahráno, 19 hodin konkrétně, a hrál jsem už celkem dost na téhle mapě nebo na tomhle světě. Vidíte, že. Toho tu mám hodně už, i když tahle plošinka, na kterou teďkon, na které teď stojíme, tak ta už tady byla, protože si můžete vybrat několik typů začátku, kde chcete začínat. Můžete začínat na své lodi jako rozbité, která, která vám přidá nějaké, nějaké věci navíc. Můžete začít úplně od znova, můžete začít prostě z různých. S, různých, s, různými možnostmi v začátku a já jsem si vybral takhle malinkou, malinkou plošinku, na kterou, na kterou začnu, na které začnu, abych to neměl nějak moc složité a vidíte, že zde mám i rafinéry, assembler, a reaktor a takovéhle věci, které už jsem tu měl na začátku. Ale co jsem udělal já, tak v první řadě je to, že jsem ji rozšířil tady o ten kus, a přidal jsem samozřejmě ty kontejnery velký, přidal jsem, přidal jsem tuhle část a samozřejmě jsem vytvořil všechny lodě, lodě generátor gravitace sem. Tohle je taková jako svářečka a rozebíračka v jednom. Natáčel jenom jeden člověk tuhle hru a pokud Vidíte tuhle loď a koukáte se i na videa od toho, o toho člověka, tak určitě víte, o kom mluvím, protože jsem se právě nechal od něj inspirovat. On se vlastně taky nechal inspirovat nějakým, nějakým jeho divákem, který mu to poradil, ale já jsem se nechal inspirovat taky, protože tohle je velice užitečný. A tohle už jsou moje lodě. Tady mám těžící loď, takovýhleho krtka a potom... Tu mám takovýhleho malinkýho drona, který opravdu slouží jenom na rychlý přesuny. A potom jsem si ještě tady vyhrál, přesunul jsem ten velký maják, který byl tamhle na té rafinérce, ale já, já jsem udělal takovouhle jako velkou, velký stožár nahoře na tom kráteru a přesunul jsem tam ten maják a udělal jsem takhle čtyři světla. Akorát, že když chcete takhle něco stavět vedle, tak... Musíte přidat nový reaktor, protože když to nemáte spojen přímo s tou základnou, tak nemůžete nic stavět takhle v prostoru a musíte začít jako s novou základnou. A nová základna samozřejmě potřebuje nový generátor, takže tady ještě pod tím je generátor na uran, který pohání e, veškeré, e, veškeré elektrické komponenty, které jsou vlastně v té hře. No, já si myslím, že asi nemá cenu. Nějak to hru dá představovat, princip hry je jednoduchý, vy vlastně se snažíte přežít ve vesmíru, někdo téhle hře přezdívá jakoby vesmírnej Minecraft, i když v daleko, v daleko lepším kabátě je to celý takový, aspoň z mého pohledu, lepší, vymyšlenější, propracovanější. A Líbí se mi to, no. R rád tuhle hru hraju. Takže my se pustíme teď do těžení, protože musíme samozřejmě zase nakutat nějaký ty minerály. Ta těžba je celkem rychlá, takhle s tou, s tím, s tou vrtačkou, s tou těžící lodí. A samozřejmě můžete těžit i samostatně, ale to jde opravdu hodně pomalu. Začínáte vlastně ze třemi nástroji, které jsou ruční a které používáte vy. Takže já kdybych chtěl, tak klidně můžu vystoupit z lodi a můžu těžit sám tou svojí vlastní vrtačkou, ale to by trvalo opravdu hodně, hodně dlouho. Pak máte k dispozici ještě rozbrušovačku a svářečku, taky ruční, ale samozřejmě daleko rychlejší je Používat tu, používat tu variantu v lodi, jako já právě mám tu svářečku a rozebíračku a opravdu mám to hodně, hodně urychlí a ústanní práci, nehledě na to, že nemusíte pořád odbíhat a starat se o, no, no, o přísun materiálu, protože samozřejmě spotřebujete materiálu spoustu, když stavíte něco velkého a vzhledem k tomu, že ta loď má i nějaký, nějaký to místo a nějaký ten to uložiště, ten uložný prostor, tak samozřejmě všechny věci, které vy buď rozeberete, ta, nebo si tam přidáte, tak máte v, krásně v těch kontejnerech a je tam daleko víc místa samozřejmě. Vidíte, že nemám teďkon nic, což je divný. <sík> by mi zajímalo, proč to, proč to nesaje. Nějaký problém máme s naším krtkem. Celkem bych chtěl vědět, co se stalo. Takže dáme si sem svářečku. Transportní trubice fungují. Vrtačky jsou taky v dobrém stavu. To mi zajímalo, proč to nefunguje. Dřív mi to fungovalo. Ona hra samozřejmě dostává updatey. Tady kousek jsem zavadil. Hra samozřejmě dostává updatey jako většina her v předběžním přístupu, nebo vlastně všechny hry v předběžním přístupu. A tak čas od času něco, co třeba fungovalo, tak najednou fungovat přestane. Ještě jedna věc je, že bych měl otevřen vyhazovač, ale to si nejsem jistý, protože já je většinou zavírám vždycky. A, aha, hm. tak proto mi to nefunguje. Měl jsem otevřený vyhazovači, takže všechno, co jsem vlastně natěžil, tak se vyhodilo ven. <laughs> to jsme To jsme to začali dobře. Takže teď už by to mělo fungovat všechno v pohodě. Ještě to zkontrolujeme, jestli máme v kontejneru. Jo, v kontejneru už máme natěžený materiál, takže už to funguje všechno, jak má a můžeme pokračovat v těžení. No, ta hra je samozřejmě taková dost jednotvárná ještě v nějaké fázi hry, protože opravdu zase jako u většiny her, her s předběžným přístupem, když uděláte pár věcí, které už v té hře fungují, tak potom už prakticky nemáte moc co dělat. A teď jsem celkem tvrdě narazil do toho minerálu, doufám, že se mi nějak v Vel, nějaké velké množství nepoškodil vrták, protože samozřejmě přijde ty osudoviny, když se vám vrtáky poškodí. Ale tahle hra mě čas od času baví a rád si ji zahraju. No, vyvrtáme. Ještě chce víc, protože asi nejvíc materiálu, co asi takový nejpoužívanější materiál, který opravdu mizí skoro před očima, spotřebujete ho hodně, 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 je železo, který je tady celkem nedostatkový zboží, protože ať už stavíte cokoliv, tak vždycky potřebujete strašně moc železa opravdu, opravdu šíleně moc. Takže já jsem si řekl, že na tohle první video něco ještě poděžím, abych měl celkem zásobu, i když opravdu toho železa, jak sami brzo uvidíte, není nikdy dost. Takže bychom tady mohli přistát. Tohle je vlastně taková výpust. A hned uvidíte, Čemu je to dobrý, až se tady pořádně nastavím. A právě teď vyhodím, vyhodím, otevřu ty vyhazovače a vyhodím všechno ven. A vyhodím to právě sem do toho do toho kolektoru, myslím, že se to jmenuje kolektor. Myslím si jistý. Sběrač. A přesběrač to vlastně putuje sem dolů a pomocí trubek, která vlastně tady zatáčí a vede nahoru. A tady potom ještě zatáčí a vede právě dovnitř. A uložený svět vede přímo dovnitř právě do rafinérie, kde se to všechno zpracuje. A ten surový materiál se vlastně zpracuje a potom už je to připravený na vytvoření nějakých dílů, ať už ocelových plátů, trubek, prostě všechno, co budete potřebovat k vaší stavbě. Takže já už zavřu vyhazovače, já si myslím, že už je to všechno pryč. No zase já jich tady mám dost ze spoda, aby to šlo celkem rychle. A ono zase tolik jsme toho nenatěžili. Takže já tady zaparkuju s mým krtkem. Ještě zkontroluji, jak jsem tam narazil. Doufám, že jsem ho moc nepoškodil. Tak, vypneme trysky. Aby jsme šetřili s uranem, protože uran je taky samozřejmě nedostatkový zboží a jak vám dojde uran, tak jste celkem v hajzlu, protože, protože na uran vlastně běží celá ta... Celý ty systémy tady, rafinérie, uran vlastně se vloží do reaktoru, no a v reaktoru se samozřejmě přetransformuje a spotřebovává na elektřinu. A elektřina samozřejmě pohání všechno, co tady vidíte, svítit nebo nějakým způsobem se zvukově projevovat. My se podíváme tady do naší rafinérie a vidíte, že už máme všechno železo zpracováno, protože železo jde celkem rychle. A já jsem tady měl ještě vytvořit nějaký ocelový pláty, který jsem si ještě z minula nestačil vytvořit, protože mi došlo železo. A ty ocelové pláty můžu dát sem do naší, do naší rozebíračky a svářečky. vidíte, že jsem měl asi dva ocelové pláty, což je opravdu málo. A to absolutně nestačí. A můžeme se ještě pokusit teda dodělat tamhle ten prostor okolo e, toho sběrače. Takže já nastartuju, nastartuju loď. Pod, si se mi podaří odpojit, jo. Podařilo se mi odpojit a vy už za chvilku uvidíte, jak ta svářečka opravdu pracuje rychle, když je to takhle v lodi všechno. Je to daleko lepší a tenhle systém se mi zdá i takový nejlepší. Jsem se opravdu nechal inspirovat a vytvořil jsem vlastně úplně stejnou věc. Proto samozřejmě taky neříkám, že to je můj výtvor, protože já jsem to nevymyslel. Ale je to samozřejmě hodně, hodně účinný. Vidíte, že sváříme opravdu chviličku a už máme spoustu bloků hotových. Já nejdřív to svařím takhle po obvodu, protože na to spotřebujeme těch plátů nejmíň, protože tohle jsou jenom takové ty půl bloky, nebo tam ty, které byly z té strany, tyhle už ne, tyhle už jsou ty normální. A na tenhle jeden blok spotřebujete vlastně 25 těch ocelových plátů, což je teda opravdu hodně. Takže i když jsme jich teď vyrobili před nějakých 250 nebo kolik jsem jich tam dával, tak si asi dokážete představit, že za chvilku to krásně všechno zase spotřebujeme a nebudeme mít nic a budeme muset zase doletět, těžit. A já se obávám, že už jsme asi všechny ocelové pláty zase zpracovali. Takže vystoupím. A tady by se mi ještě měli vytvářet nějaký neměli. Dobře. Oni jsou totiž kolektoru. Aha. Aha. Jo. Takže ono se mi to přesouvá vlastně z toho assembleru, kde se mi to vytváří, tak, tak mi to jede ještě trubkou. Mohli jste si všimnout, že tam, tam, se to trubka rozdvojovala. A jede mi tady trubka sem, spojuje ty velký kontejnery, kde je opravdu, opravdu hodně, hodně, hodně místa. Můžete si všimnout, když se tady podíváme dovnitř, tak jeden velký nákladní kontejner má e, 375 tisíc litrů, což je opravdu obrovské množství. A tady je vlastně právě ten kolektor, kterým jsem vlastně napojený na tu moji loď a do kterého teda všechny ten materiál v první řadě jde. Ale to by neměl být až zase tak takový problém, protože vzhledem k tomu, že u sebe nemám teď, teďkon celkem nic, tak vidíte, že na třikrát všechny ty ocelové pláty přenesem. Budeme je mít vlastně uschovaný u sebe v naší svářečce lomeno rozebíračce a budeme mít dostatek materiál dokončit tu podlahu. Tohle jsou teda ty zpracované nerosty a suroviny, který samozřejmě si uschováme, protože až budeme dělat další věci, tak se určitě všechny všech budou hodit. Nejvíc takových součástek nebo nejvíc těch produktů, který vy spotřebujete, tak je opravdu ohromnosti ocelových plátů a pak šíleně konstrukčních součástek prakticky cokoliv vy tak na cokoliv potřebujete konstrukční součástky a potřebujete jich opravdu hodně. Takže to by ještě ze samo o sobě nebylo tak strašný, kdyby se ty konstrukční součástky nevytvářely tak šíleně pomalu. <laughs> to opravdu ty ocelové pláty tak jdou celkem rychle. Začít jsem teda rád, protože těch ocelových plátů teď potřebujeme nejvíc. A s tou svářečkou to jde všechno tak jednoduše, že to máte hned všechno hotový. A vidíte, že můžete svařovat i několik těch plátů najednou. Což je samozřejmě šíleně usnadňující, než kdybyste svářili zase ručně, jak jsem říkal, tam sváříte prakticky jenom jeden ten blok, což je opravdu málo. A tady ještě by to chtělo přidat trošku plátů. Tady ještě. A vidíte, že za chvilku už budeme hotoví. Ono to teda samozřejmě nebylo nic velkého. Tohle jsou vlastně de facto jenom po položen bloky, ještě nepoplášťovaný a neochráněný proti například nějakým meteoritům, nebo spíš asteroidům, který lítají ve vesmíru. Vy jste vlastně jako astronaut, který přežil nějakou katastrofu, jste vlastně v širém vesmíru, žádná planeta poblíž vás není, no a vy vlastně musíte přežít. Takže je to celkem jednoduchý na pochopení a no, je to takovej, jak jsem říkal, vesmírný Minecraft. No. <laughs> Dalo by se říct. My už budeme za chvilku hotoví, což je teda úplně skvělá zpráva. Že takhle to přejedu, jestli tady není nic. Tady nechybí ještě nějaký plášť okolo, ale vypadá to, že už jsme hotoví úplně. Takže já bych mohl zaparkovat naším pracovním nástrojem. Samozřejmě, protože se potřebuju dostat do jakýchkoliv možných míst, celkem někdy i úzkých, když jsem vlastně svářel tam dole ty trubky, tak to bylo celkem jako umění se tam nějakým způsobem vytočit, abych ty se nic neudělal, tady většinou tady, takhle u toho u těch, u toho šutru, takže tady to bylo celkem jen tak tak, někdy, když jsem dělal tamhle ty poslední trubky u toho u toho kontejneru. Ty kontejnery jsou samozřejmě spojeny k sobě, takže to tam proudí, e, ty, ten materiál a ty výrobky, součástky pro ostatní projekty. A proto vlastně, že se potřebuju z tohle lodí dostat všude možně, tak jsem tam nedával tyhle nožičky, nebo přesněji ten podvozek, který mám u těch ostatních lodí na obou dvou. A tady jsem ho nedával, protože bych ho určitě ve velmi krátké době urazil a někdy bych ho prostě horval. A proto jsem sem dal ten kolektor a vidíte, že to takhle krásně drží, drží u sebe a ta, ta loď je krásně statická a myslím, že je to vymyšlení celkem dobře. Ještě se můžeme podívat na tu, me, na tu nejmenší loď, to je teda takovýhle ten dron, který je opravdu celkem rychlej a slouží vlastně jenom nějakému transportu sebe sama. Je jenom je to takový, takový malý dron, malá lodička na přelety, kde nepotřebujete nic vozit a letíte, letíte někam, někam dál. Můžete samozřejmě lítat i s, s vlastním skafandrem, ale te, to by bylo na delší dobu. A tohle je teda celá prohlídka mý první základny. Já samozřejmě asi ještě budu chtít expandovat, až natěžím víc materiálu a můžeme se podívat a rozšířit a postavit si někde základnu ještě další. Tohle by mohla být základna alfa právě, jak vidíte, a ještě bychom někdy mohli postavit betu. Zatím uh, tohle jsme tedy dokončili, to bylo asi největší, největší náš cíl. Kon v prvním videu. A uh, Tímto bych se asi s váma pro tohle první video ze hry Space Engineers rozloučil. Já doufám, že se vám hra líbí a uh, že budete rádi i za další díly z této hry. No a mějte se krásně a u nějakého dalšího videa. Ahoj!